Seďte rošťáci tak, jak to umíte obvykle. Na lavici pouzdro, svačina pod lavici. V rámci dnešního dopoledne internetových úžasňáků jsme si připomenuli Den laskavosti, odvahu, abychom vlastně dělali i dobré skutky, dokázali vhodně odmítnout to, co není správné. Jdem na to, začínáme. Napiš nějaké podstatné jméno na první lísteček. Co to pro tebe znamená, když se řekne bezpečí? To není žádná legrace. Se tváříte velice soustředěně. Asi to není jednoduché, že? Takové pojmy pojmenovat nebo nějakým způsobem definovat. Je to asi hodně těžké. Rodina a domov, potom dobré srdce, ochrana, nebát se, být milý, aniž bys něco očekával. Vyzkoušeli jsme si dramatizovat některé situace. Vyzkoušeli jsme si, co je správně, co je špatně, co je pravda, co je lež. Scénku nám zahraje skupina, která má dobrý skutek ve škole. Mě dneska překvapilo to, jak jsme dělali si tu pantomimu Dobrý skutek. Byly tam fakt jako hezké různé nápady. Zjistila jsem, že odvaha je vlastně o tom, že když někdo potřebuje pomoc, tak se nemáme bát a ozvat se nebo se za něho postavit. Stačí, aby si někoho potěšil, stačí málo třeba mu říct, že máš hezký úsměv, nebo ho třeba obejmout. Zkuste si tyto papírky vzít domů, popřemýšlet a zkuste někomu udělat dnes radost. Program Internetoví úžasňáci mě zaujal na první dobrou na sociální síti, protože je výborně propracován, je vlastně směřován na děti tak, aby si uvědomili, jakým způsobem mají ve společnosti fungovat, jak mají být laskaví, jak mají být odvážní a jak vhodně mají reagovat na své okolí. Internetové úžasňáky bych určitě doporučila. Každý si najde to svoje a využije, co se mu právě líbí. Mezinárodní program Internetoví úžasňáci je díky grantu od společnosti Google poskytován pro účastníky za 0 korun. V České republice zajišťuje jeho realizaci nezisková organizace Žil a Jim, která se již 24 let věnuje primární prevenci na školách a vzdělávání pedagogů. Od září 2021 do května 2026 jim v České republice prošlo přes 2000 vyučujících. Díky nimž se témata a hodnoty programu dostaly k více jak 25 000 dětí. I vy se můžete přidat k internetovým úžasňákům. Pro více informací navštivte webové stránky internetovíúžasňáci.org.